Jarmil. Dobrý. Fuck. Takže skagulí. Takže dokopil jste nějaký náboje? Jo. Tady mám nějaký vykřičníček. Jo, tady. Máme nějaký rekorder. Tak. Kouknu na mapu, která je nejblíž. To bude muset obejít. To je tady. A to je tady. OK, takže my začneme teda tímhletím. OK. Musíme dostat tam nahoru, takže musíme jít tady doprava. A oh, lepší štít. A ah, level 7, nice. OK, tak já mám další skill. Já ne. Máš. Dej káčko. Pes? What the fuck? Tak, co já si dám? Já dám tady skill, že hráč mu blízko škorpia, jakože mě. A co mám hrát, jako pistolníka, nebo mám hrát zloděje, nebo snajpera? Tamhle vidíš, ne? Ty, na co se chceš ty specializovat jako první. Tam si vyber, co chceš maxovat, jestli damage, takový hovna. Já dám na všu sílu všech střel, já si dám nějaký damage, tyjo, protože... Ty mám ptáka, kámo. Posíláš ptáka? Jo, ten to má posílej na ty nepřátele. To je tvoje speciálka, to je fun. Fajn speciálka. Tak jo. Jsem tady nahoru na ten most, ne? Asi, nebo? Jo, jo, jo. Okej, cajku. Musíme tady tentokrát doprava, no. My to budeme muset úplně obejít. Spadnul dolů, jo? Je to, že ty už máš 7 level a já ne. Lol. To nevím. Nebo je to přijde. Kolik ti schází, to máš do... Máš... Jako kousíček mi schází, ale i tak je to jako divný, ne? Já myslím, že to máme jako spojený. Tak si... Oh shit, pozor na ptáky. Počkej, ještě někde jo, ty jsi poslal plak, tak vlastně, okej, okay, v pohodě. Co ty chceš? Okej. Okay. Tak musel si chodit jako první, ty vole. Feel it.
nerad bych spadnul teda dolů. Pora, tady pár nábojů. To je? Ja, to jsou náboje, dobrý. Rašulky, davaj. Tady mám nějaký další rekorder. No další rekorder, a tady je velká bedna. No. To brokovnice, tyhle ty brokovnice, to jsou treše, to se prodá. Tak jo. Koukneme na mapu, co máme blíž. Ale blíž máme tady to. OK, tak tady. Máme ne, těch 130 metrů. Jo jo, teď jsem tam dal ten úkol právě, jsem koukal, co je blíž. Hlavně opatrně, dneska je úplně dolů. Občas bolí. Jo, pozor, tyhle ty flušou, jo. Shit. Jo, tyhle ty už mají level 9. Otevřit tu hubu. What the fuck? Ta střílna střílí sama. Easy. No ani nevím, jak dlouho se bude dobíjet teda. To je docela dlouho, no. Tak, jdeme sebrat teda tu rostlinku. Těch máme sebrat 8. OK, no. Pacha, jsou tam, já budu počkat, já začnu střílet z dálky. Mně stejně poběží. Ty kokos, mi dal kritikala. To tady je, kurva. Dal mi pěknýho kritikala, hele. Holy fuck. Badass kak, no. Až otevře hubu, tak do něj vystřel. Zabij to, co běží k nám, já budu zabijet tamto. Jo jo. Běží další. Bitch! Ty jsi ho zabil? Nice, paráda. What the fuck, ještě? Tak kolik jich tam ještě je, ty vole? Wow, ten jako, ten badass, ten byl dobrý, no, jako, neříkám nic. No ty vole, padl asi kamo na 12 střel. Věřím. Ale, je tu nějaký štít. To musíme jít zase zpátky? Ne, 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 jdem pořád rovně. Tady ty questy jsou docela lineární. Jaký máš štít?
Co? Mám 71. Já pojď sem. Nice. Pěkný. To je ohnivé, to máte tyjo, nějakou abilitku. Ne, nemá. Jo, jo, ohnivá exploze. Easy. Hej, tak to je ulec sem hodit tu abilitku, aby to vystřílela trošku za nás. A běží další dva. Fusající hajzly. Ještě někde jeden. Tyhle zase... Ne, to je adult, dobrý. Běží k tobě, no. Pěkně. OK, už jich máme 4. Fajn. Budem potřebovat každý náboj, tyjo, teď. Jo, no, jako nemáme náboje, no. Budu mít kolik máš náboj? Celkově nějakých 70 necelých. Pozor nahoře, ty používáš jaký náboje? SMG teď. Ty vole, já taky právě, no. Já budu střílet jenom sniperkou, jo? OK, já se budu snažit každý hit aspoň trefit. Kritikál! Holy fuck. OK, mám menší problém. A abilitka. Mirem poletuje jak idiot. OK, tak já se zase zvýším damage, no, budu potřebovat damage. Tady byl ještě jeden, jo, tady vzadu. Fuck. Oh, zase tam je badass. What the hell? What? Jsem mrtvý. Dobrý, máme tady... Dobrý, je dole. Fajné. Uf. Počkej, pojď sem. Dobrá. Jo. Tady je heal. Jop, beru. O, rocket launcher? OK. Ten si asi nabiju, čeče. Ne, level 10, tak to ti jebe. Tak nic no, až level 10. Fuck. My jsme sem jakože vůbec nemuseli chodit, actually. Ale... To RPG se pak využije na tyhle ty větší podpory. Které další? To už je šestý. Pohoda. Ježiš, tady budou nahoře zás, tady budou taky určitě. Jaj.
Já jsem se odpravil. Jdu ti helpnout. To on už je mrtvej. Oh fuck, já jsem napřebíjem. What the fuck? Je dole? Nice. OK, pohoda. Pohoda. Tohle už není zas taková pohoda. Ještě ptáci, fakt paráda. Jo, počkat, to byl vlastně tvůj pták. Jsem si to uvědomil. Jako já nemám náboje ani do sniperky, jo, by the way. Jo, já už taky střílím jenom pistolkou. A já nemám ale žádnou pistolku pak asi. A pak tady mám nějakou brokovnicu teda, jakože no. OK, brokovnice je fajn, blízko. OK, máme poslední, v pohodě. Bude v pohodě. A brokovnic máme 6 nábojů, wow. Jako fakt? Ne, ne. Do brokovnice, já mám 80 nábojů. Kdybych mohl vyhodit náboje, tak ti vyhodím, čeče. Holy fuck. Nice. Ten pták je fajn, to většinou killne instantně ten target. Nebo mu aspoň ubere. Prostě dost životu. Tady máme poslední ten Blade Power, OK, takže jaký teď máme další úkoly, pak to budeme všechno odevzdat naraz. Tak, co máme blíž? Vysoká účinnost vůči štítům, šance na zabití proudem. Jo jo, teď ty tu jsou elektrický, no. Tady to je taky elektrická, ale... No, tady ty dvě, já jsem si vzal, jsou úplně stejný. Jo, tohle tu si taky vezmu, no. Nice. Akorát zase nemá... Zaměřováč, ty vole. Bude sranda, no. Tak jo. Takže tohle je tady. A co ta noha, to je blíž. Ne, tak tohle je vlastně blíž. Takže půjdem tady to. Má ušní kámo. Jo no. OK. Tady nahoru nemůžeme, takže to musíme celý obejít, jak tragédi. To je nějaká bedna? Ne, ale tady je bednička. Ale to asi vyskočíme nahoru. Nevyskočíš. Tady nevyskočíš, musíme to obejít, aby se nám to otevřelo. Když zase tak jednoduchý to nebude. Jo, tak tohle bude elektrozící party, ty vole. Nice. To je prděl. Nice. Ono to sice nemá takový damage, ale jak to ještě vybouchne, to je prostě fajn. Tyhle, ty budou zase ptáci. Nice. Holy fuck. Za tebou, pozor. Nice.
OK, pohoda. Tady si budeš dávat pozor, tady budou ptáci. Tady jdou zprava. Zrovna přebijem, ty vole, to mě poser. Dobrý, down. Down. OK. Nice. Nice, nice, nice. Okay, tady máme ten druhý rekordér. Jsou nějaký prachšule poházený po zemi, ty jo. Každý doláček dobrý. Jsou nějaký náboje. Dobrý, tak my jdem si teda udělat ten poslední quest, co máme na této mapě. Tak, to je před náma přímo. A pak to budeme však to odevzdat. Tobě by to měl dát taky damage, ty jo. Nejsem si jistý. Scarred level 9, no. Bude sranda. Ten má taky, myslím, abilitku. Ten Scar, jak si dávej pozor. What? Jo, jo. Nice, pěkná práce. To je nějaká lepší pistolka. Ale nemá abilitku, no. Ale má větší damage. Tak si ten meč. Lol. Scar zabit, v pohodě. Lol. Co to je tady to? Jo, to jsou jenom náboje, dobrý. Na. To všechno prodá. OK, v pohodě. Ještě běží jeden. Tady odsaď poběží. Nepoběží? Se nějak zasekne. OK, takže tady nějaká bednička. Mám náboje. Tak. Nebyly jenom náboje. Náboje, náboje. Tady někde nějaký tlačítko by mělo být. Jo, ono už je to na zemi, dobrý. OK, tak to právě jde vzat všechny ty tři úkoly, teda. A ty všechny se odevzdávají u koho? Jak se jim směje, když tě zabijem úplně na dálku, ne? Ono hlavně, když jim dáš kritikál, tak se směje. 12 dní Pandory, cože? Zadní technologie Pandory. Tady jsou i nějaký abilitky, ty jakoby... Zabíjet brokovnicí, ne jako ability, ale zabíjet brokovnicí. Máme splněný. Zabít ostřelovačkou 8x, 9x SMG. Tady jsou další expy navíc, ty jo. To je fajn. WTF. Lol, critical. Tady už jim, jak máme 9. level a jsme rovnocený, tak jim to dává docela damage už.
Nice, dobrá práce, nějaký doláče. OK, tak jdem zpátky. A mám další level. Mu dám nějaký damage. Farmě pár expíku. Tak, paráda. Pam, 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 parádam, pam. To tady můžeme prodat ty hovna. Což je fajn. To jo, no. Tak. Tohle prodat. Tohle prodat. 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 Tak, ty jsou pak zbytečný štíty. Prodat, prodat, prodat. Ty granátu. Jedenáctka. Tohleto. A tohle exploziv. Přichtávající. Nic, prodám. Pohoda. Jediný, do čeho nemám náboje, jsou revolver a to je fuk. Tak. Check it out. I'm dancing. Už budou slabí proti nám, ty už ti nic neudělají ani. Těch už se nemusíš bát, to jsou level dvojky, to je... Ale tady nějaký otazník, tyjo. Jo, pečka, to jsou úkoly vlastně. Nic, v pohodě. Za chvíli budeme moc zabít i toho toho... Boneheada. OK. A další achievement. There is no I in team. Tak. Budeme odevzdat tento quest.